Tradiční jarní valná hromada Elektrotechnické asociace České republiky, ve zkratce ELA, se konala v krásném prostředí golfového rezortu Konopiště v Tvoršovicích. Celodenní zasedání je vždy nabité vzdělávacím a motivačním programem, který doplňují vystoupení řady skvělých hostů a živé diskuze. Na zásadní informace, které na valné hromadě zazněly, jsme se zeptali představitelů asociace a také pozvaných hostů. Dnešní valná hromada Technické asociace České republiky se odehrávala na doposud netradičním místě. Myslím si, že to byla dobrá volba vzhledem k tomu pěknému prostředí, vzhledem k tomu pěknému počasí a myslím si, že si to tady naši členové i vážení hosté celkem užívali. Tu valnou hromadu jsme pořádali už vlastně podruhé v takovém zúženém formátu, čili jak tu rutinní část valné hromady týkající se těch klasických procedur, které na každé valné hromadě musí být, a potom tu část prezentační, ve které jsme dneska přivítali 4 nové firmy, které vstoupily do Elektrotechnické asociace České republiky, ale také jsme se tady seznámili s 2 firmami, které již členy asociace jsou delší dobu, ale vzhledem k jakési obměně těch stěžejních pracovníků, tak došlo k jakémusi střídání těch zodpovědných kolegů, kteří se budou nadále valných hromad a jiných akcí Elektrotechnické asociace zúčastňovat. Hovořit o 30 letech, já už o tom dneska někdy hovořím s dojetím, že jsme vůbec to udělali. Až na tom začátku před těma 30, ale on to nebyl přeci, ono to bylo dříve, nebylo mnoho lidí, který by věřilo, že tady se obnoví Elektrotechnický svaz český, který tady fungoval do 50. let, který byl bohatý. My jsme měli takovou vidinu, dokonce jsem tehdejší funkcionáře oslovoval, zda s vámi do toho půjdou, a řekli, to už se nikdy nemůže vrátit. Proto já dneska jsem měl i to potěšení, když jsem mohl na tu historii zaspomínat, která byla od těch začátků, o té historii, co počítáme těch 30 let, až k tomu, co dneska zaznělo, jak bude mít asociace nové prostory a bude se opětovně prezentovat jako silná, krásná dáma v hezkém kabátku. Já to myslím přípravu nového domu, nového sídla asociace. Etika zasahuje všechny, všechno lidské konání a samozřejmě se dotýká i vědecké práce a v tom svém sdělení jsem se zaměřil na etické otázky při experimentech, při publikacích, kdy je třeba dbát na to, aby tam byla pravdivá data, aby člověk, pokud nedělil výsledky, aby dbal na správnost, pravdivost, což samozřejmě řada vědců dbá, ale bohužel s těmi etickými problémy se setkáváme, jako je třeba dělení výsledků do více publikací, bohužel někdy takzvané prefabrikování výsledků, znamená, že dotyčný vytváří nebo částečně vytváří nebo upravuje, což jsou velmi těžké prohřešky proti etice ve vědě, ale etice obecně, protože je to podvod. Věnoval jsem se otázce vzniku publikací, citovanost, citací, které tam mají být tak, aby vlastně ten text odborný nemohl být označen za plagiát. V současné době se řeší také otázka autoplagiátor, to znamená toho, co sám člověk vlastně může opakovat a jakým způsobem s tím samozřejmě nakládat. To, co z hlediska vědy je důležité a to, co je věda, je, že ty výsledky musí být reprodukovatelné, opakovatelné, musíme používat samozřejmě práci s důkazy, hypotézami, tak, aby vlastně díky stále více a více otevřenému světu vědy si je mohl kdokoliv zopakovat a případně s nimi dále pracovat. Smyslem toho krátkého semináře bylo připomenout, že obchod, výroba, to, čemu říkáme business, je součástí lidské společnosti a dotýká se taky rozvoje a osud naší přírody. Čili ekonomickou zodpovědnost vlastně propojujeme se zodpovědností sociální,
protože pracujeme s lidmi a propojujeme ji s oblasti environmentální, protože nemůžeme zničit přírodu. Ten čtvrtý rozměr manažerské zodpovědnosti je zodpovědnost za budoucí generaci. My ten náš biznis přece nemůžeme vést takovým způsobem, že my teď zbohatneme, ale naše děti, vnuci a pravnuci už nebudou mít buď přírodu, nebo všimněte si, třeba nám nikdo nebude věřit. Představte si, že v rozhovoru s manažery v bance anebo v pojišťovacích společnostech slyším, je strašně těžké nabídnout pojištění, protože to je pojišťovák. Jo, to jsou ty finančníci. Ve světových výzkumech důvěra ve finanční instituce klesá. Klesá důvěra v pojišťovnictví. A teďka my potřebujeme mít důvěru ve výrobky, my potřebujeme věřit ve služby, my musíme věřit manažerům internetu, že to, co píšou o tom výrobku, je pravda. Proto za to chceme zaplatit. Čili ta etika je integrální součástí biznisu, který chceme udržet na dobré úrovni co nejdéle. A proto potřebujeme, si myslím, podpořit manažery v etickém úsilí, protože to nemají lehké a navíc ještě mají být morální. Protože proti tomu stojí strašně přísný zákon, jsou tady přísné regule evropské, světové a možná taky nechtějí si zkazit svoji reputaci vůči nejbližšímu okolí. A to si myslím, že je něco, co přesahuje ten úzký ekonomický záměr. Čili smyslem té přednášky bylo ukázat ten rozměr nejenom ekonomický, ale společenský, environmentální a z hlediska budoucnosti. Skvělou atmosféru celé akce doplnilo prostředí golfového rezortu, kde vyhrávají ti nejlepší.